jo, už by to mělo být všechno. Jste připraveni na výlet k diamantovým vodopádům? Jo, já jsem připravený. Co tam máš? To bude mega super. Jo, bude to super. No tady mám prime, ať máme co pít po cestě. Oh, já si srandu tolik primeu. Počkejte chvíli, ještě jsem něco zapomněla. Musíme to tam ještě přibalit. My jo, co jako bereš za bord a to je nějaký akvárium? Ne, dívej se, to je takový pavouček. To je pavouk, oh můj bože. Fuj, proč bereš jako pavouka? Co s tím jako chceš dělat? Nemáme ani místo v autě. No, ale to hrozně důležitý, pak vám to řeknu. K čemu? Bez tak je to nějaký hloupý pokus, o můj bože mi, chápeš, že jdeme na výlet, to by si ty pokusy mohla odpustit. No to není pokus, já mám ze školy, musím se o něj starat. No fajn, tak jsou to starý, tady jsou prime, tak si když tak vemte, ať máme na cestu dost pití a můžeme jet, já se strašně těším na ten výlet. Prime, tak budeš řídit s tím pavoukem, ha? Já to nějak zvládnu, vy budete taky pít prime uřízení. Jako to zvládnu, ale bez problému, no nic, tak já jdu do mýho auta a můžeme vyrazit. Konečně jdeme někam na výlet, já jsem se na to strašně těšil a jde celá naše parta, to je super. Mio, pozrač se nevybůráš s tím hloupým pavoukem, nechce, aby na mě skončil. Bude mega těžké řídit. Neboj, řídím líp než ty. Hej, pozor, ty jsi mi narazil. Ta cesta by měla trvat něco kolem 10 hodin, takže to bude docela hodně dlouho. Můžeme si mezi tím třeba povídat, co máte rádi za barvy? Já jdu do Mekáče. Ne, to žádný Mekáče nejdem, to bude proč? On je přes McDrive, hej, co? To bude rychlovka. Obecně si teprve teď jsme vyjeli, ještě máme fakt hodně času, děláš si srandu. A tak ale tím pádem máme na cestu jako do zásoby. Nepotřebujeme žádný jídlo do zásoby, koukněte se, ta cesta je hrozně dlouhá, hrozně rovná. Pojedeme prostě několik hodin a já se teď nebudu zastavit, když je před náma 10-hodinová jízda. Považte se jim o tu ovce. A ty diamantový vodopády budou podle mě úplně nádherný. My jsme konečně za městem, takhle za městem jsme hrozně dlouho nebyli se podívat. A budou z reálných diamantů? No to mě právě zajímá, jak budou vypadat, já jsem tam nikdy nebyl ve skase. Pozor! Hlavně se nepřebourejte, jo. To asi poprvé v životě jdu po dálnici, je to hrozná sranda. Ty tady bordel na silnici, tady jsou stromy. Tak tady to asi nečistí a hlavně, co to je za stromy? Naše jídlo! Mějte opatrně, hlavně to je ta kobel! Mňam, tady mají tak a tady bych zastavil, Mio! Ah, viděl jsi ten drift? Já taky driftu, ale jsem bych si na jídlo fakt zašel. Mio, můžeme tady zastavit, prosím. Au! Pojďte se sem. Já už jdu pro to jídlo, jenom jsem spadl do vody, musím si vytáhnout auto. Pomoc, já jsem spadl z ty silnice. Podle mě teď už je čas na svačinku, protože jedeme už jak dlouho, aspoň 20 minut a mě kručí v břiše. To je to mega nebezpečné, kam jsme to jako skončili. Počkej, já už tam jdu podívat. Konečně jsem nahoře. Jsi hráč nebo kakáč? Já jsem hráč. Jestli jsi hráč, tak znič ten blok, tam kde jsou ti mravence. Dobře, tak já to zničím, protože nejsem žádný pokakánek. Mio, zajdeš mi pak koupit tako, protože já nemám žádný diamant, abych si jídlo. No, pitevo. Bych nechodila do mraveniště. Prosím, znič to, tam byla královna totiž. Můj bože. Utíkej. Ovesně, já se bojím, co z toho se vymyslel. Ne, já jsem spadl. Tak, já vylezu nahoru a Mia nám zajde všem koupit tacos, protože je tady z nás nejhodnější a ráda nás pozve. Ne, hoď ho po mně. No pohlídejte mi pavouka, já tam skočím, ale s tím pavoukem tam chodit nebudu. Mám ti pohlídat pavouka? Neber pití, dáme se právě místo toho. Jo, tak já ti to pavouka klidně pohlídám. Fuj, ten pavouk je mega nechutnej, co to je jako za blbost, proč to mám hlídat? Co se dáte? Tady máte kámoše. Pozor. Co se dáte? Proč on neutočí. Mio, já bych si dal asi taco s kuřecím masem. Co si dáte vy, kluci? Já si tam vyberu, protože jsem tady ještě nebyl. Pohlídejte mi ten prime. Jo, nebo jako ten tvůj spíš, jako pohlídej. Jaký pohlídejte ten prime, já si jdu objednat, protože si to chci vybrat. Co, takže teď s tím pavoukem musím být sám? O můj bože, fuj. Takhle nechutnej pavouk, každou k tomu musím hlídat já, dělej si ze mě srandu. Proč ten největší blbost zůstane vždycky na mě? Proč mě má tak hloupý nápady hlídat pavouka, jako by ten pavouk mohl utéct? I by mohl jako pavouk utéct takovéhle hloupé klece, nebo akvária, nebo co to je? Když je skoro nezničitelný. Co by se třeba stalo, kdyby s ním takhle začal skákat? Ten pavouk si bude myslet, že je zemětřesení. A třeba se pozvrací, to bude mega sranda. Hop, pavouku, líbí se ti, to doufám, že jo. Ještě s ním trošku zaskáču. A můžu položit, kam ten pavouk jako sakra zmizel. Ne, kde je ten pavouk? Já cítím, že ho mám, o můj bože, ho mám pod košili, já ho mám někde v rukávu. Já to cítím, jak jsem vyšel pryč. Já mám v rukávu, pavouku, běž pryč, omyl se po těle. Jak ho mám dát pryč? Au,
přijde mi, jako kdyby mě kousnou, to hrozně bolí. Naschledanou. Naschle. Oni už jdou. Sakra, to pavouka nikde nevidím, mám někde na těle, ale už ani necítím pod košili. Mio, máte pro mě to takos? No jasně, že mám pro tebe to tako, kolik ti chce? Zkus tohle. O můj bože, mám tohle chutná skvěle, ale to hrozně pálí. Nepálí. Tak si zkus dát tady to dračí ovoce, které jsem tady natrhal. To dračí ovoce je dobrý, každopádně mi mám pro tebe špatnou zprávu. Ten pavouk zmizel, já jsem ho hlídal, on mi utekl pryč. On ti zmizel, on je hrozně jedovatý, to musíme hned najít. No počkej, on zmizel tak, že mi jakoby vlezl pod košile a kousnul mě, pak jsem tady chvilku skákal a od té doby jsem ho neviděl, podle mě ho už nemám na těle. Já se bojím. No naposledy byl pod mojí košile, ale už tady není, protože už mě nekouše ani necítím, že by tam chodil. A kam zmizel? Radši nechoď ke mně, on tady někde musí být, musíme ho najít. Ale v klidu, jako on mě kousnul a nic se nestalo, mi o ty přeháníš, on bez tak není mega jedovatý, akorát stresuješ. Co to vypraví, že není jedovatý, je hrozně jedovatý, musíme hned do nemocnice tě zachránit. Co, do nemocnice, mi o ty zbytečně stresuješ, fakt se cítím úplně v pohodě, trošku mě bolí ten kousanec, ale nic špatného mi mám není. Ho. Fuj. Fuj. Je tam, je tam. No pojďte do nemocnice, jinak se mě to stane, Pouchálko, vyjdem do nemocnice. Co když Bocha umře? Umře. Jako tak můžeme se po cestě těm vodopádům stavit do nemocnice, ale nezruším tenhle výlet jenom kvůli tomu, že Mia je hysterka, OK? A to musíme zrušit. Já si zeberu to lepší. Počkej, jak to jenom teďka kudy? Zpátky nebo? Rovně ne, to bude nějaká. Jo, po cestě bude určitě nějaká nemocnice, Mio, jako fakt mě to trošku bolí. Trošku se mi jakoby motá hlava, bolí mě žaludek, ale není to nic hroznýho, ten pavouk je možná tak jedovatý třeba jako když sní starý lunchlej. Co, to se nedá vůbec porovnávat, to není otrava jídlem, to je tisíckrát pročítaný. Počkej, a Bocha umře. Neumřu, Rile, to je úplně v pohodě, nověko. Papoušek na cestě, dávejte si pozor. Teď mě trošku bolí břicho. Na levé straně papoušek, spadl už dolů. O bože, vidím ho, vidím ho. Tady něco je, tady nějaká zastávka. Jo, to je nějaká zastávka, tady bych asi nezastavoval, nebo zastavíme tady. A vypadá tak, to nevypadá jako nemocnice, možná by tady mohli pomoct. Třeba mít nějaký léky, bych to asi zkusila. Počkejte na mě, já jsem vypadl. Tak já bych tady asi zastavil a můžeme se tady podívat, proč by ne. Tím směrem, kterým jdeme, je vesnička, tady tímhle napravo je zase zpátky městečko, prý. Mně se... Tady jsou cedule. Mně se nějak začala motat hlava, hej mi jo, myslíš, že to z toho pavouka, já vidím úplně rozmazaně. No je to, protože jsi tlustý. Ne, je to z toho pavouka, jdem se vrátit. Dej si tako. Zkus rád bambus, dej si bambus. Ne, mně se chce hrozně zvracet, možná to bude fakt vážný, mně se úplně motá hlava. Se jenom vymýšlíš zase. Ne, se vyzvrace radši do vody. Co se mi děje? To je strašně nepříjemný. Opláchni se, přestaneš smrdět a zároveň přestaneš je fňuka. No sorry, dej si melon, na, tady máš melon. Já se jdu trošku ponořit do vody, třeba mě to sklazení. Aby ses neutopil, ty balonku. Bouchala, co se děje? Kdo se potopil? Není náhodou utopený? Já už... Nedoufám, že je po... Wow! O můj bože! Nevypadáš moc zdravě. Drž se dál! Co se děje? Proč utíkáte? Už se cítím trošku líp. Hej, nestřílejte po mně! Už je to lepší, mě se hrozně zamotala hlava a v té vodě jsem odpadnul, ale už se cítím líp, je se mnou něco divného, cítím se nějak divně se mi chodí. Víš, že to je Peter Parker? To musíme zabít. Co se jako stalo, o čem to mluvíte? What? Víš, že to je Peter Parker, jak já byl v tom muzeu a štípil ten pavouk, že jo? Jo, já vím, to je Spider-Man. Proč mám jako místo nohou kusy pavouka? Pojďme, to se stalo. No tak to měl pravdu, no, pane chytrý, mám měl jsme jít do nemocnice. Ale jak vysvětlíš to, že je z něho pavouk? No nevím, já jsem říkala, že to je hrozný jedovatý pavouk. Jo, tohle je fakt divný, to se mi tam vůbec nelíbí, ale cítím se... A co to tvoje nohy cítíš, je? Jo, cítím se fakt divně. Co to je jako za hloupýho pavouka, to je nějaká speciální infekce, co jsem od něj dostal, nebo co to je? A jako já cítím, že mi ty nohy nějak divně brní. A začíná mi tak divně brnět i celý zbytek těla, já doufám, že se to nerozšíří. Ale tady nekakej ty pavoučené, prosím tě. Můžu si šáhnout? Jo, klidně šáhni se. A to je strašně lepý, to je strašně lepý, fuj. Ty budeš řídit teďka, máš 8 noh, ne? Nebo počkej, jo, 8. No jo, myslíš, že v té nemocnici... Fuj, ale. Sorry, já jsem se tě dotknul. No nevím, ale hlavně se nás nedotýkej, taky to nechci chytnout. To je nechutný. Hele, já se začínám cítit ještě trošku divněji. Tak jako můžeme tu zůstat aspoň na noc, a nebo jít do nemocnice, ale to nevím, kde je. Tady to vypadá, že je nějaký kemp, počkejte, hele, mě se zase motá hlava jak předtím, já se bojím, že se mi ještě něco stane. Mio, asi už to nebudu zlehčovat a možná bychom doopravdy měli vyhledat tu pomoc.
Mně zase motá hlava. Já se bojím, že se mnou znovu něco stane. Tady nikdo není. Nejsi melon. Ještě tak je tam i mrkev. V tomhle stavu bys rozhodně neměla řídit cestou do nemocnice. Jako to máš asi pravdu, já hlavně asi nedokážu ani řídit auto, ale počkat. Co mi to je? Jo, už se cítím o dost líp. O můj bože, zachovejte klid. Co to klid. Je? Zachovejte klid. Oveska, se už se cítím dobře, můžeme jít do toho kempu. Zastřelte to! Ne, já tady zůstanu v mém karavaně radši. Zastřelte to! Co se to... Jak se ty dokážeš jako chodit, nebo jak to funguje? Co se to se mnou jako sakra? Tohle vypadá mega nechutně, já jsem nějaký parazit. Proč řveš takhle? Cože oveska, si počkej, já půjdu za tebou do té dodávky. Nechoď sem, tady mám svůj laboratoř. Já půjdu za tebou do té dodávky, protože já si s tebou chci hrát, kam se půjdeme ubytovat. Ne, běž domů. Kamaráde, proč se ke mně chováš tak hnusně a nemůžu za to, co se mnou stalo, pojď ke mně blíž. Utíkejte pryč, berte všechny auta, jeďte. My jsme tady byli schovaný vzadu, kam máme jít? Úplně pryč, on je u toho karavanu mojeho. O můj bože, tady je moře. Jak jako jedete pryč, ty auta jsou tady a klidně počkám u vašich aut. On čeká u našich aut, zachraňte nás někdo, my jsme tady uvěznění. Jo, my se máme jako co dostat pryč, on je tady u těch aut. Tak já se vrátím. On šel totiž do toho karavanu a chtěl si se mnou hrát pryč, tak nevím, co to má znamenat, ale to už nemůže být bouchal. On si s tou chtěl hrát. Já vám ale nechci ublížit, já nevím. On má motorovou pilu místo ruky. O můj bože, to snad není možný, to je monstrum, to je lidský monstrum. Pojďte, honem, teď. Oveska si, tady seš, ahoj. Ne, on je tam zase, oběhněte ho nějak. Já zastřelím. On tady uvěznil. Pojďte si hrát, proč se mnou pořád utíkáte. Pryč. My jdeme spolu, jo, do místnosti, já to zastavím. Kam dostanu? Já. Kde jako jste, proč se tady takhle rozutekli, proč mi jako utekli a myslel, že to jsou moji kamarádi, proč se ke mně chovají tak hnusně, jako vím, že je vám docela nechutně, já jsem nějaký parazit, nebo co to se mnou je. Ale já nejsem špatný. Mňam, já mám, ale začíná mi docela hlad. Hej! Slyšíte to? Půjdeme někam na jídlo, zajdeme někam na jídlo. Halo, kde pak jste, abych si dal nějaký jídlo, haha. Ne, dobré, my radši tady zůstaneme. My neexistujeme, my jsme už mimo. Mio, kde pak seš, mé lásko, haha. No my už jsme v nemocnici, čekáme na tebe. Já vím, že jste někde tady, já vás cítím. A mám hrozný hlad, fuj. Nejsme. Fuj melon, to žrát nebudu nějaký ovoce. Já mám chuť na masíčko, haha. Mňam. Dej si tři melony, to ti udělá líp. Oni jsou někde tady. Nech nás být, prosím. Já tam nedostanu do těch hloupých stanů. Já vím, že jste někde tady. Nejsme. Dal bych si maso. Ne. Kde jako můžou být? Jako tady žádný jídlo není, ale... tam to vypadá, že tam nějaký lidi budou. Tak bych se mohl dát na jídlo. Tady jsou nějaký domy, tak půjdu rovně po silnici. Můžeme tam jít společně autama a já půjdu s váma. Vylezte z těch stanů. Vylezte. Hey. My nikam nejdeme, my tady zůstaneme. Jo. On to tady ničí. Vylezte. On to tady ničí, on mě pomůže. Vylezte. Bez nás. Vylezte. Vylez ven. Ne, já ti zastřelím. Nepřibližuj se. Asi bez tak snaží zabít, že jo? Kde je Mia, oveskas? Já myslím, že jsme kamarádi! A vy jste se na mě takhle vykašlali, vy jste někde v těch stanech. A co děláš? Ty se proti nám strašně zlý a chceš nás sníst. Možná budou někde tady vzadu. Co tady jako je? Já fakt asi budu muset jít. Jo, ne, on nás najde, oj. Já jsem slyšela, jak dupe před tím stanem. Já to taky slyším. Já fakt budu asi muset jít do toho města, protože tady nikde nevidím. Já se pokadím asi. No nic, já jdu. Když si se mnou nechcete hrát vy, tak najdu někoho jinýho. Kdo bude mít zájem o to si se mnou hrát a koho budu moc sníst. Ha. Město je hned přede mnou. Ještě, že jsem takhle rychlej. Co to znamená? Okej, tak já to začnu otevírat, jo, ale potichu, třeba tady ještě pořád je. Já půjdu taky, jo, já slyším, se tu není. Jsi naproti nám, ty jsi naproti nám, okej. Je na naší straně, ne? Já jsem tady. Už neslyším tyho vzkřeky, ty nelidský. Běžte radši první, já se bojím. Ta tam na té tvojí není, ale. Asi nikde nikdo. Můžeme zkusit odejít. Myslíte, že zmizel, tak musíme teďka jít úplně odtud, co nejdál, ať nás nedostane. Auta má, myslíš, že hlídá nebo ne? Já myslím, že je tam vzadu za těma stromama a čeká, až budeme k těm autům. Hlavně musíme se stavit, aby se nedostalo do města, to by byla pohroma.
No právě, a co s ním uděláme, on chce ženy sežrat. Tak ho zabijeme, nebo ho předeme, nebo já nevím, necháme ho snít něčím větším. Doufám, že nejbližší lidi jsou pěkně daleko a tam nedojde ještě v noci. Já taky doufám. Počkat, já jsem tady viděl mapu. Pak, tady mapa, tak vezmu to auto nějaký. Šum, tam tím směrem je městečko, kterým jsme přijeli, to je docela daleko, ale to je hnedka vedle vesnička. Tam bude hodně lidí. Zabereme auto a jedeme tam, ne, se podívej, jestli tam je, doufám, že ne. A co se mu najednou stalo, on nikdy takovej nebyl, to ten pavuk nemohl udělat. Pojďte rychle, zaberte auto a musíme jet. Musíme ho zabít. Tady jsou nějaký zvířátka. Kravička, pojď sem, kravičko, ham, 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 ham. Nech je být. Kdo na mě mluví, to seš ty oves kasy. Jo, a ty je nech být. Co si jako myslíš, že seš? Pojď ke mně blíž, já tě sežeru. Ty jsi mega pomalý, ty mě ani nedostaneš. Myslíš, tak se dívej. Jsem tě objel, ty noobe jeden. Já jsem noob, stůj na místě, já tě zabiju. Mě v životě nechytíš, já tu vesnici zastavím oproti tobě. Jak ti jako dokážeš zastavit, ty malý děcko? Já jsem nebezpečný zmutovaný monstrum. Ty jsi jenom hloupá ovce, dalo. Nezabíjej, o můj bože. Potřebuju maso. Am, ňam, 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 am, ňam, ňam, ňam. Zabiju i prasata. Přestaň, nezabiješ ty lidi, ale. Zabiju všechny a zabiju i tebe. Ne, já je varuju. Ty si myslíš, že mě zastavíš, ty mě nemáš šanci zastavit. Stůj na místě. Přestaň, tady vstupuj. Ty mě nikdy zastavit nedokážeš. Ne. O můj bože, pojď, pojď směrem ke mně. Já jdu zpátky do té vesnice, řekni mi a Rilimu, že je taky zabiju. Ne, my něco vymyslíme proti tobě. Vy určitě, vesnice už je tady, ještě sežeru poslední prasátko a kravičku, co jsem tady viděl a zabiju všechny lidi v té hloupé vesnici. Mňam, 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 kravičku, pojď sem, na tebe mám taky hlad. A jdu sežrat celou vesnici. Oveska si už tě budu mít. Minko, tady jste. Pojďte dovnitř. O můj bože, rychle schoďte se dovnitř. Stůj. Jste tu? Jo, zastav to, dělej. Ještě druhé strany, ještě druhé, ujděte tady. Rychle. Je to. O můj dobrý. Teď můžete sledovat, dívejte se na něho. Vypadni odsud. Co tady tak voní? Ňam, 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 tady voní masíčko. Tady voní... kdo to tady je? Tady máte ty párky, jdeš tak. Jo, díky, už to jdu připravit a pít. Já tak miluju vzduch čerstvý přírody, to moře, to prostě, to tady hezky lupete nohyň. Já zbožňuju pánečky, to je to nejlepší jídlo na světě. Ale si to když tak můžeme dát do toho ohně, protože já nemám tečku, jako mohl bys zkusit se hnat, mám. No, můžete z toho ohně. Když to útrne nějaký klocík. A mňam, když vidím ty lidi, tak mám ještě větší chuť na to si dát nějaký masíčko. Co kdybych si dal je? Haha. Jedu na teda nějaký ty klasiky do toho lesa, jo? Ať to můžeme vytáhnout z toho ohně. Tak jo, no. On šel bokem od svých kamarádů. To se mi líbí. Kam pak jako šel? Ahoj, kamaráde. Mňam, ten byl dobrý. Lidský maso nejlepší. Mňam. Kde pak je někdo další? Už tam opíkají masíčko. Já, ten nádhera, já už to zaberu, což plno bude k jídlu, ukáž. Já taky myslím, že to bude ten typ s tím klacíkem. Tak ještě chleba. Tak to já nevím kam šel, ty nemáš když jak bananový chleba. Pojď sem! Já tě zabiju, stejně jako tvoje kamarády. Já tě sežeru, mám chuť. Ten byl skvělej. A teď se dostanu do toho hloupýho karavanu, když vidím, jak jsou lidi dobří. Jdu si promiju Riliho a oveska se. A teď zabiju vás. Stejně jako jsem zabil ty lidi, pojďte za mnou. Běž pryč, to by Boucha v životě neudělal. Jo, vypadni vodcu, ty jsi fake Boucha. Co bych jako neudělal, tak jsem si dal nějaký masíčko na jídlo. A chci si dát i tebe, mi pojď se, a tě můžu sníst. Nech nás být. Ty bys měla
láskou sežral, viď? Rád bych tě sežral. Víte, co já na vás kašlu, když se do té dodávky nedostanu. Vypadni vodcu nebo vytáhnu zbraň. Vypadni. Nech nás být. Já se tě nebojím, já si teda zajdu do toho města. Tam bude tak tisíc lidí a všechny zabiju. A mňam, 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 mňam. Taky nedělej. To nedělej. Vy tě toho nima zabijem. Už běžím. Ha! Myslíte, že už je pryč? No doufám, ale či je tohle dodávka vůbec? Já vůbec netuším, není to nějaký ověce, podle toho, co je tady za věci, protože tady je prostě taková laboratoř. To už to bylo hnedka na začátku. Tak já když tak se nás můžu vykopat a můžeme se zkusit i podívat ven. Podle mě už odešel, on říká, že do té vesnice jde. Tak jo. Já jsem neslyšela ty jeho skřiky, on to říkal a podle mě by neměl takovou trpělivost na nás čekat. Tak udělám takhle cestu. Já jsem si jako by tam někoho sežral nebo prostě tam někdo křičel bolestí. O můj bože, vidíte ho? A co to není bouchal, to je někdo jiný. To není, ale... Já bych radši šla zpátky do tý dodávky. Okej, jdeme zpátky, honem, to je nějaké... On se nakazil lidi, ne? Šup zpátky. Já to zastavím, honem. To bude určitě nějaká nákaza a ty by se dostal do tý vesnice a nakazil dalších 100 lidí, tak je to celosvětová nějaká epidemie, všelectvo vymře. To asi jo. Byla by to velká apokalypsa, všichni by umře a my přežili, to by blbý. No my bychom taky nepřežili, všichni by umřeli. A tak kdyby jsme jako přežili jenom my tři, nebo jenom my dva? No tak by nás pak zabili potom. Ne, tak můžete obnovit to a lidskou civilizaci. Musíme ho zastavit a toho pavouka zabít už snad. Ne. Pojďte sem, já vás dostanu. Co? Ona nás útočí. Já vám to zničím. Já budu pojem střílet. To si nepomůže, pojďte sem. O můj bože, ode sem. Já vás okna. Mio, zkus něco s tím dělat. Já vás zničím. Co jsi tím dělat? A tebe rozbil celou tu dodávku. Ne. Pojďte sem. Napojím střílím. Přestaň tady dělat ty v nesmysl, ty nánusná obludo, pojď sem. Zabiju tě. Já tě zničím jednou provždy. O můj bože, já se musím přebít. Pojď sem. Pojď sem, já tě zničím. Haló? To už je v pohodě, nenakazuje vás nikdo? Ne, nikdo nás nekouslo. Jo, snad jo. Zatím jsme přežili, pane doktore, ale ta nemoc se pořád rozšiřuje. Ano, já jsem tady kempoval a ta příšera nás napadla, ostatní kempaře to zabilo. A myslím si, že ta příšera, která jsem teď přežil, byl proměněný jeden kempař. Jako děkujeme moc za záchranu, nevím, jak jsme to dokázali bez vás. Víte, ono to vzniklo tak zajímavě, on mýho přítel kousl pavouk a pak asi zabil 5 lidí. No to je takový speciální parazit, který takhle nakazí lidi, oni se promí v takovou speciální příšeru a existuje proti tomu lék, ale to je velice nebezpečné. Co je na tom léku nebezpečné? To vzniklo z takového pavouka totiž. No pojďte za mnou teď do mého karavanu, doufám, že není zničený natolik. To je váš? Ano, já jsem to říkal, toto je můj karavan, kde pracuji. Jo, my jsme se tady trošku skovali, no, ale jako podle mě jeden stůl se zničil jenom. No víte, jak to je proti tomu se bránit? Potřebuji DNA toho, který je nakažený, jinak nemůže vyrobit protilek. A vám nestačí ten pavouk, který ho kousl? Ne, to mi nestačí, potřebuji DNA toho, kde je alfa a alfa je asi tvůj přítel, protože ten všechny nakazil. Pokud se to nestane do 24 hodin, tak všichni budou vypadat jako on. I my? Jo, i vy, i já. A bude konec světa, na týhle planetě budou všichni takový hnusný obludy. Ok, to začínám trošku bát, tak jako, možná bychom to mohli zkusit, no to bude hodně těžké. Musíme to zkusit, nic jiného nám nezbývá, musíme zachránit celý svět. Ha, už jsem konečně tady a jde se zabíjet a jde se jíst. Já ti nedám své telefonní číslo, ty jeden nekňubáku, vypadni odsud. A proč ne, já prosím, já vás chci zbalit. Já mám už kluka a 3 děti, tak odsud vypadni. A mé, tak to nevadí, ne, jenom číslo. Pane. Mě si poslednout KSI písničku. Pane. To bylo. Neotravujte tady slečnu, pojďte spíš ke mně. A můj bože, pomoc. Zachraňte mě, prosím. Jsem žena v nesnází.
ňam, ňam, ňam. Prosím, Superman. Ten pán byl tak dobrý. Pojď sem. Prosím, zachraňte mě, holko. A ňam, ňam, ňam. Ne. Mám hlad. Mám hlad. A ňam, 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 tak. Koho bys měl jako dalšího? Pejsek. Pejsku, pojď ke mně blíž. Ňam, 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 ňam. Pojď sem. Jak může pes chutnat, jako lidi mi chutnají, ale pes možná bude chutnat hnusně. Zkusím si do něj jenom tak nenápadně kousnout, stůj. Am, ňam, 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 ňam. Am. Co se s tebou stalo, pejsku? Můj pane, vy jste mě vytvořil, teď vám budu sloužit. Já jsem právě to psa nakazil a on mi začal sloužit? Já jsem tě stvořil, takže ty mě teď budeš poslouchat, jasný pse. Jo, ty jsi zabil mojeho psa. Ty si myslíš, že mi dokážeš zabít? Co kdybych tě nakazil a přidal bys na naší stranu? Ha. To bych radši umřel. Pse, nakaž ho, kousni ho, dělej, šup, šup. Ten pes mě nedokáže zastavit. Ale já tě dokážu nakazit a ty mě budeš poslouchat. Stůj! Já si myslím, že se nestane, pojď sem. Tak, jednoho kousnu, tak! Co se to se mnou děje? Kdo je tvůj pán? Já jsem tvůj pán, jasný? Já jsem tvůj pán! Ano. Teď jsem dostal skvělej nápad. Já můžu nakazit celý město! A všichni budou paraziti. A já jim budu vládnout. Ovládnu celý svět. Ha, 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 ha. Zůstaň tady, já jdu zatím najít někoho dalšího. Čau. Ano. Ahoj. Co ty chceš? Ty chceš půjčku nebo hypotéku? Ne, to bych nechtěl. Já bych se chtěl zeptat, jestli bys mi nechtěl sloužit a stát se parazitem. Co říkáš? Ale jsem v pohodě. Ne, já jsem se neptal, ty se staneš parazitem, jasný? Ne, nechceš tako. Nechci tako, si tebe, pojď sem! Budeš mi sloužit. Ahoj. Co to je? Teď je z tebe parazita, já jsem tvůj pán. Rozkazuju ti, nakaž co nejvíc lidí, jasný? Dobře, šéfe. Tak, já se taky podívat po nějakých dalších lidech. Celý svět bude můj. Tady někdo jde. Halo, stůjte. Halo, kdo jste? Já bych se chtěl zeptat, jestli se chcete stát parazitem a chcete mi sloužit. Asi ne, ale děkuji za nabídku, náschle. Tahle nabídka se neodmítá. Tak, kousnutí. Teď ti nakaž co nejvíc lidí. Každýho, koho potkáš, tak nakaž, jasný? Ano, provedu. Půjdu se podívat do těch domů, že v těch domech může někdo být. Celý svět bude parazitický. Tady cítím člověka. Ahoj! Co to je? Nám tady ničí okno, přestaneš? Co si myslíš, že děláš? Toho nakazím a pak ho přinutím zabít svoji vlastní holku. Am, ňam. Teď mi musíš sloužit. Dobře, můj pane. Nakaž ji a zabij, už je mrtvá. Je mrtvá. Dobrá práce, muhahaha. To je ona. Celý tohle město začíná být tu moje, ty baš hnusně. Ano, pane. Tohle se mi líbí, jdeme najít další. Šiřte tuhle nákazu nejrychleji, jak dokážete. Ano, pane. Rychle musíte jít do města, ale okamžitě si pospěšte, už nejde já moc času. Píšeme tady samé červené čísla o tom, že už jsou nakaženi další a další obyvatelé města a za chvíli se to rozšíří do jiných států a jiných zemí. Jo, já to dokážu, akorát potřebuji někde najít, tak my se půjdeme autem, ne? Jedete se mnou, že jo? Asi budu muset, ach jo. Jo, berem káru a musíme tam rychle do města. Když tak mám tu injekci, takže stačí říct, jak mám ho uvidíte. Doufám, že nebude moc agresivní. Rychle. Tak jo, už budeme tady, dávejte si pozor. Okej. Koho dalšího bych nakazil mu, O můj bože, vidíte ho? Já vím, schovejte se nějak a já mu zkusím zabrat tu krev. Musí být opatrný, ale. Chyba nás už ani nepoznává.
To musí být 100% on, protože on takhle vypadal předtím. A zní aj trochu jako bouchal. Tako bych mohl nakazit, ha. Je tady někdo, už jsem nakazal snad celý tohle město. Počkat, zůstaňte tady, držte se dál. Řekni, že jsi tady a ve skase. Já to nemůžu udělat. Není tady někdo, rád bych někoho nakazil, já mám rád moji parazitickou nákazu. Počkat, už se mi to povede za chvilku, vydržte. Tam jsou nějaký lidi, pojď sem! Pojď sem! Pojď sem! Já tě vezmu, jedeme. Já tě nakazím! Ne, stůj. Já půjdu svým vlastním autem. Stůjte! Stůjte, kdo jste, proč jste do mě něco píchli, to bylo? Nás nemůže takhle rychle dohnat. Kašlu na ně, nakazím radši zbytek města. Pane doktore, máme to! O, super, to je skvělý, to mi to hoďte, prosím vás, děkuji. Tak. Jsem to dal do něho a zebral jsem to, bylo to fakt z něho, jako to nebyl by někdo jinačí. Ano, vidím tu tekutinu, je to rozdílné proti vaší DNA. A teďka z toho musím vyrobit to serum, tak mi musíte chvíličku čas, jo? To bude trvat jak dlouho, pane doktore, tam ta celá vesnice už je nakažena. Prime? No, řeknu vám proces toho výroby, musím si tady to pavoučka, potom na ně píchnout to serum. A děkuji za Prime, nemáte i lamčli? Ne, nemám, bohužel, a musíte si pohnout, jenom čekáme. No, tak za asi půl hodinky to bude, za hodinku, hned jsem tu. Už jsem tady nakazil asi všechny lidi, ale ještě mi chybí jedna věc, musím nakazit prezidenta téhle země, abych byl prezident téhle země já a tuhle zemi přejmenuji na Bouchal Parazit zemi, a prezident bydlí v tomhle moderním domě. Pane prezidente, pojďte za mnou, ať vás můžu nakazit a začnete mi sloužit. To je tak nádherný lidé, no a nevím, proč tady všichni tak jako křičí dneska. Pane prezidente, co je to za zrůdu? O, pane prezidente, vidíte to? Vidím, to je pana nebezpečně, nevím, co to je. Pojďte hned za mnou, protože já... Nepřibližuj se. Nemám se přibližovat. Mám pocit, že má zbraně, ne? Máme začít střílet. Já tam nedokážu. Asi jo, on se snaží dobývat, odstupte. Tak jo, jdeme střílet. Já tam nedokážu vyskočit. Zkusím se najít to masaj trošku ze sílem. Mňam, to masičko mi bodlo. Kde pak jste? Něco se proměnilo na ještě něco horšího, co to jak má být. A co máme dělat, pane prezidente? Pane prezidente, ustupte. Střílejte po něm. Já vás zabiju. On strašně řve, já dáš do baráku. Pomoc! Já jdu za váma! Já jsem parazit a tohle město bude parazitovská země! Ty parazit, to je jenom panu prezidentu nikdo zabije! Pane prezidente, rychle! My už se parazitujeme! Udíkejte! Já jsem riskoval do garáže! Já poslouchám všechny příkazy. Haló? Teď posloucháte mě! Hned řekněte panu prezidentovi, ať jde ven a ať mě poslouchá, že s ním potřebuju nutně mluvit. Co to je? Nechte mě být, pomoct! Pane prezidente, pojďte ven, jinak to bude mít následky. Musím s váma něco probrat. Jste v bezpečí, pane prezidente. To mi nepřipadá, že jsem. Pane prezidente, hned teď ode mě necháte nakazit a celá země bude moje. Jinak vás zabiju, nedám vám bohužel na výběr. Co si berete? Že vás zabiju! Ne! Vemte mu tu zbraň! Nechte mě být! Pane prezidente, chcete, abych vás nakazil? Tak jo, budu vaši muset. Lepší, než abych vás zabil, ale celá země bude od toho momentu moje. Pojďte sem! Dejte si nákazu! Co se mnou je? A teď běžte zpátky do té vaší budovy a starejte se o moje město, o moji zemi. Šup! A jinak vás zabiju. Ano. Ha, všechno jsem tady ovládl, odteď je tohle parazit Bouchal Land. Ale počkat, ještě tam ti tři lidi v tom karavanu přežili. Pro ty si přijdu potom. Tak už to skoro bude, poslední. A mělo by to být, tady to je protilátka. Konečně, a tomu jako máme dát mu jako? Ne, tomu musíte píchnout přesně mezi oči. Můj bože, to bude trošku těžší, než jsem si myslel, ale... No, je milý, tohle to bohužel funguje, takže jsem to píchnout mezi oči, tak potom celý svět se promění zpátky na lidi. Okej, to zní dobře, ale teďka přichází ta těžší část. Myslíte, že to zvládneme? No, jestli to nezvládnete, tak já se tady zavřu a nevylezu do konce života. Okej, doufám, že my nezůstaneme jako monstra. Ale můžete jít s náma
kdybyste chtěl. Ne, já s váma nejdu, já se tady schovám. Bože, teď je to na nás, ujedeme zpátky do toho města. Jo, to musíme, tak jdem autem, rychle to stihnám. Doufám, že tam ještě někdo zůstal naživu. Neříkal, že 24 hodin? Říká, to už za chvilku. No, to už je za hodinu, tak jestli tam nestihneme dojet, tak on že to zůstane. OK, kde je? To nikdo není. A jo, je to tady nějaké pusté. Musíme ho najít, jinak co se může ještě stát, možná jsem schoval. Myslíte, že Zabela proměnil? Asi jsme přijeli pozdě, na to tady někoho zachránit. Ale tak ho pořád můžeme najít, toho můžeme zastavit, Bouchala. To je pravda, tak budeme najít, rozdějme se. Ale jak tady nejsou sami nemrtví, abych tady čekal, to bude plný město těch jeho zrůd. Což je to nějaká past? Já jdu tamhle tím směrem na benzínku a vy to proskomujete zase tam. No tak asi Relho už neuvidíme. Jestli umře a promění se, tak to byla velká škoda, ale Bouchala zastavíme. Tak, o teď jsem prezident téhle země a můžu si dělat, co chci. Tady seš, mám tě. Pojď sem, kamaráde. Bouchale, vy jsme kamoši. A mňam, ne, mňam, Ovazka, stůj, tady je, tady je. Stůj, kde seš? Stůj, stůj. O můj bože, já už nemůžu. A mňam, mňam, ne, uži si nákazu. Ne, uži prosím, si nákazu. Prosím, ne. Kde jsou ti ostatní? Hned mi to řekni, Riley. Tamhle, tamhle, Ovazka jsem mi. O, tady jsou. Ahoj, Mio, ahoj, Ovazka si. Mluvíš? Aaaa! Ne! Teďka tě zastavím, pacet! Au! Máš to! Dostas! Co se to stalo? To už se proměný zpátky. Co to bylo? No tak jdem domů, už ho nechci vidět dneska. A ty jsi jakoby proměnil celé město podle mě. Já už vypadám normálně, já se cítím nějak divně, mi trošku na zvracení, ale já jsem byl nějaká zruda, že jo? Jasně, že jo, ty jsi celé město pomysněl a zabil. A ještě jsi nás chtěl zabít. Celé město jsi proměnil v ty monstra hnusný. Hlavně, že jsi nechtěl do té nemocnice. To je fakt hezký, jsem rád, že jste mě vyléčili. Ovazka si a Mio a Riley, za to zasloužíte like, vy jste mě zbavili té parazitické nemoce. Děkujem, a ještě tady tohle máš, kdyby se to náhodou někde stalo. Dobře, tak jo, tak můžeme jít rychle pryč z tohle města a konečně můžeme jít na ty diamantový vodopády, já se nemůžu dočkat. My jedem pryč, ty tady zůstaneš. To nevím, to už bylo strašně dlouho, mě už se nechce. Ty jsi ukradl auto. Promiň mi, jo. Tak já z tohle města jdu rychle pryč, protože se sem už nikdy nechci vrátit a vy nakupujte na Bouchalčov.cz.